OK. Dobře, dobře, pěkně. To je ono, pracuj, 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 ale neboj se jí, neboj se jí. Má tě veze, pěkně, pěkně. Super, super, a už to drž to. Paráda, paráda, bomba. Super, super práce. Super bomba, bombička. Bombička. Krása. Super, super. Není co dodat, parádní, parádní to je, parádní. Teď si je pomalu tu zatáčku. Super. Je dřina, veď? To je Dakárek. Bomba, pustí, pustí, neboj se jí, tak. To je ono, super, a hned do plnej. Bomba.